Ahoj, konečně jsem tady. Dal jsem to všechno dohromady, měl jsem se vším problém, jako vždy. Ale teď asi největší. Kamera mi přestala fungovat, respektive ten žlutý filtr. Jsem si to chtěl změnit trochu do oranžová a už jsem to tam nedal. Nevím, jak jsem to tam minule dokázal, tak aspoň takhle nějak trošku. V obraz z emulátoru samozřejmě nešel zapnout, měl jsem tam jenom černo. Ten okraj toho okna, to jsem tam viděl, ale vnitřek ne. A když jsem to dal na celou obrazovku, tak jsem to měl na jiný obrazovce, když jsem to konečně přehodil, tak jsem to asi měl 16:9. Růza. Nakonec jsem to teda nějak zvlád. A ještě tady mám teda nový mikrofon, tak doufám, že mě aspoň slyšíte. Protože tady mi to asi ukazuje, že nějaký moc citlivý nebo co. Tak nevím. Takže snad všechno funguje. Teď byste měli vidět černo, to je dobře. Já to tady odstartuju. Radši, ať už jdu hrát. Měl bych tam mít totiž nastavený ovládání. A už to jede. Perfektní hudba. To musím říct. A já se tady připravím. Teď se podívám do options. Můžu hrát pro dva. Můžu vypnout hudbu, ale kdo by to dělal? To je perfektní. Vypnout zvuky, to taky nevím, proč bych dělal. No, to je všechno. Já můžu rovnou začít hru, ale ještě chvíli si poslechnu tu muziku. Já si moc neposlechnu, protože mi hraje akorát tamhle ze sluchátek, abych trošku něco slyšel, ale abych nemusel mít sluchátka na hlavě, protože jestli tenhle mikrofon bude fungovat, jak má, tak konečně budu moc streamovat bez toho, abych měl ty sluchátka příšerný, co jsem měl. A bude to všechno lepší. Akorát, že tenhle mikrofon se mi zdá, že chytá moc toho okolního zvuku. Já jsem ho ještě trochu stlumil, takže zase nevím. Ale tamhle podle toho ukazatele bych měl být slyšet dobře. Ale zase nevidím tady, že tady není hudba slyšet. Se nenahrává. Zvuk plochy, nic, mrtvo. Se ještě podívám takhle. Ještě to kliknu, ještě to furt žije. Zvuk plochy je mrtvo. No, takže když já to přepnu. Na zvuk z... Čeho, sakra? Tady. Taky ne. Tady vůbec ne. Jo? Tak teď máte zvuk. Aha. No dobrý. Tak teď už by to mělo být. Zdravím Honzise, Killjoye na chatu. Řekni, že jsi mi chtěl udělat s tím Joem radost. No, někdo o něm psal v komentářích někde a tak jsem si říkal, že konečně bych mohl zkusit něco z Amigy, tak jsem vybral tohleto. Je to vlastně moje první hra, je to nultá hra, moje nultá hra na mý vlastní Amize. A proč nultá? Protože když jsem si šel pro moji šesti kuli, Amigu 600 poprvé, tak jsem si na té Amize zahrál tuhletu perfektní hru. A pak jsem odešel bez Amigy, protože ta Amiga byla určená pro někoho jiného a na mě už nezbyla. Růza. No ale teďka si můžu zahrát. A ta hra teda, já už teda začnu. Když máme zvuk, obraz, já jsem slyšet, vidět, možná tady všechno funguje. Ten stream je v 60 fps, takže by to mělo být plynulý, ale ta kvalita nebude nic moc. Potom, až tam nahraju záznam, tak už to bude dobrý. Pořád. Možná bych ještě mohl trošku tu kvalitu zvýšit, tamhle vidím, že teďka to uploaduje nějakých skoro 4 megabity. Kdybych to zvednul na 4,5, možná by to ještě šlo, ale to se asi zlepšilo. Co slyšet, vidět, teď už jede video a zvuk z té hry, dobrý, tak můžu začít. A teď mi asi nejde ovládat. Tak jdemu, to ani nevím. Nebo jenom dohrála muzika. Tak já zase nemám ovládat. Vždyť jsem to dělal všechno kvůli tomu. Ne, já jenom aktivnu. Teď už by to mělo jít. Ale. No, konečně jsem tady. Na té hře mě poprvé, když jsem ji hrál, udivilo,
sice zuby jak... Tak. Na tý... Co se tady děje? Dáš to jako longplay, nebo jen zahrát jen tak? No, jako longplay to asi nedám. Já si to zahraju jen tak, protože... Zase takový expert v tom nejsem, jo, abych to uměl. Až do konce. I když... Já jsem to, když jsem to hrál na Amize, tak tam jsem to hrál s nesmrtelností, aniž bych to věděl. Protože na začátku, jak jsou ty krektra různý, tak tam bylo v základu nastavený, že mám nekonečnou životů, myslím, že tam bylo. No. A tak já jsem to takhle hrál a i mě to bavilo s tou nesmrtelností nebo s těma životama nekonečnýma. A ani jsem nějak neřešil, že mám nekonečnou. Ono to bylo i tak dost těžký, že jsem nevěděl, kudy kam mám jít a tak. A potom, když jsem zjistil po čase, nebo po, když už jsem Amigu asi neměl, když jsem to hrál v emulátoru, že si to zahraju. Jsem to zahrál normálně takhle se smrtelností, dohrál jsem to taky. Že ono to vlastně nebude tak těžký, ale asi by to bylo moc dlouhý na jeden stream. Hleda, že bych to rozdělil navíc. Já ani nevím, kudy kam mám jít, já se s tými nepřipravuju, takže hraju jen tak. Já jsem si to změnil. Aby mě to i trošku překvapilo, když nejel jenom automaticky. Tohle není zrovna hra, kterou bych s přehledem dohrál. Aspoň, že je tě vidět a vypadáš líp bez sluchátek. Tady jsou takový různý skrytý věcičky, když se dají rozkopnout nějaký tyhle kostky. Tadle zrovna ne, tady to zrovna tak hezky vypadá. A když si kliknu, tak můžu přepínat to, co jsem sebral. Takže já tady mám granát. A nebo ty nunčaky. A tohle zabít nemůžu. On se vždycky změní. Vždycky změní tu lebku. A pak jde zabít. Ale když ho sejmu a on se stíhne změnit do té lebky, tak to nestartá. Tady je sprcha, která mi dodá životnost, ale mám dojem, že je tam jenom jednou tady, anebo možná ještě jednou maximálně. Zkrát ne. Hele, tady bychom možná vyskočil nahoru. Trýček, jak se tam dostat? No, jsem se nechyt. Ještě to zkusím. Rovnou to zkusím rozkopnout cestou. Jo, dobrý. Teďka já musím někudy někam. A nevím kudy kam, tady jsem nebyl. No to není tak složitý, že jo, ale... Člověk neví. Krysa. A tu jsem krátký tady s těma nunčakama. Musel takhle kopačkou, dobře, při zemi. Půjdu spodem. Tohle bzou. A každá ta zbraň do ruky, co mám, tak je vhodná na něco jiného. Až se mi to občas zpomaluje. No, tady jsem nad začátkem. Pozbírám pár těch. Jak bych to nazval? Když zabiju tohle házeče těch sudů, tak mi dá konečně pokoj. Ale bych mohl skočit dolů, já nevím, jestli to vede dál, anebo na začátek. Já myslím, že to vede na začátek. Pač tam nebudu. Takhle sejmout. Ne, do něj ne. Takhle na dálku. Sakra, jak mi to nejde. Tak teď jsem tady v klidu. Můžu tohle hned. No, takhle se toho zbavím. Těsně nad zemí. To je těžké. Ještě mám ten granát, abych mohl na něco použít. Že se mi to trošku zpomaluje. Snad to nebude tak strašný. Tady se podívám dolů. Tady je nějaká skrytá místo. Ale druhý granát. Si nemůžu vzít dva. Můžu. Jezdice. A tady je obušek. A ten asi si musím vyměnit. Nebo to jsou nunčaky. To jsou asi nunčaky, které mám. No nevím, teda s tou rychlostí,
Já k tomu dochází dech. Aby to nebylo jak zpomalená deska za chvíli. Sakra. Ještě to bude chtít ten nový počítač. No. Příští měsíc musím nějaký vybrat. Respektive jsem ho vybral trošku. Jsem čekal na to, až mi zlevní procesor, ten mi zlevnili, ale ještě nejsou peníze. Tak co se děje v chatu? Životu je ve hře dost, jen je potřeba vědět, kde hledat. No. To byl asi ten důvod, že jsem to pak dohrál, nebo že jsem se dostal daleko. Tak až se někdy potkáme na akci Prase Party, tak si dáme multiplayer roleplay. A já tě provedu. Jo, to může. To bych mohl přežít. Příště by si mohl dát i Mária. To bych mohl, to určitě někdy dám. A já jsem totiž Mária nikdy nehrál. Já jsem hrál mnohem lepší. A ta lepší hra se jmenuje Great Giana Sisters. Na Commodore 64 a námize. To je vlastně okopírovaný Mario. Ale já na to nedám dopustit. Perfektní hra s perfektní hudbou. To si taky musím dát. A ty nebudeš střílet? Ježišmarja, nech mě. Protože jsem si to nějak přepnul. Tohle jsem chtěl. Tak. Teď jsem chtěl říct, tady nesmím spadnout do bodáků a přesně tam zajedu. Ztratil jsem zbraně. Já do těch bodáků zajet můžu trošku, když mám životnost. Mě to jenom začne zabíjet. Musím rychle vyskočit, ale já už jsem měl málo, takže se bylo hned po mně. Tohle je životnost. Potřebujeme si tenhle ten... Tak. Kostinec. Jsou všude skrytý místa, kam se má nějak dostat. Děla mi ruka. Ale horší to bude u bossa. Na ty nevím jak. Jezdici, granát. Jo, vedle to v tom sloupečku. Tady jsou tři tečky vedle granátu. To znamená, že mám asi tři granáty. Já si to vyzkouším, ten granát. Hodím tady na toho, si tam dohodím. Jo, dobrý. Do toho ohně můžu, ten mi nic neudělá. Ten jenom proti těmhle zloduchům. Tohle je nějaká cestička, pojď dolů, já tě sejmu, ať tam můžu jít. Nejde, tam jdu já. Aha, no, teď nic není. Sem možná spadnu ze zvora. A teď můžu jít semhle, nebo tamhle, tady je bedna. No, to jsem asi nemusel, když mám zrovna plno životností. Se rozděluje cesta, já půjdu asi nahoru. Já to teda posírám, nebo to tady nechávat. Tak jsem moc daleko nedošel, tady to vede na to samé místo. Ale to je dobře, aspoň se tady nezamotám nikde. Tohle bych mohl zabít. Někdy jde zabít skrze. Nějak hodně sudu. Dává dost životnosti ty kříže, co sbírám. Posunu zase. Au. Toho tam asi necháme, abych ho mohl sestřelit. Zkusím si ještě hvězdici. Nic jího nemám. Granát, hvězdici. Ježiš, on zrovna hodil sud. Tak musel vyskočit. Ne, nebudu plinkovat. Ale to nemám jenom tři hvězdice. No mám. Mám? Co mi vyplýtlal? Tak, tady je asi něco skrytýho. Asi životnost. A já zrovna potřebuju. Co se to pověz? Nebyl tam boss dole? Já mám takový dojem, že on se nějaký boss dá obejít. Se ta krysa, na kterou nemůžu došáhnout. Ne. Tady je určitě boss. Já jsem ho obešel. Jo, už se tam nedostanu. Speciální trik, skočení okolo. Ještě se podívám dolů.
on tam asi úplně dolů skákat asi nemá. Já radši tam nejdu. Já tam spadnu radši omelem, než abych tam šel úmyslně, když jsem to řekl. Tak teď se musím vrátit. Nevím, ty ještě šanci skočit do nějakých vodáků určitě. A zase ale můžu jít na toho bose teďka, když jsem ho předtím minul. To ještě kouše. Tamhle je koruna pod těma budákama. Nevím, jak se brát. Ha, tohle jsem si ještě pamatoval, že jde rozkopnout. Tady se podívám. Tak je tady koruna. Možná tam u té krysy to šlo projít. Tohle bude rozkopnout, nejde. Kostlivé, sakra u ní. No, teď je z něj lepka, za chvíli se zase zrudí. Nebo běžel jsem zase toho bose. Ne, ještě jsem daleko se. Já chci to. Au. Já umřu. Au. No tak to už nešlo. Mám životů 4. Ale to nějaký číslo, to možná jsou životy. Tak. A teď půjdu tudy. Jo, ona skáče. To je nějaká voda dole. Tam. No tady není boss. No, se to dalo nějaký divný, že bych ho obešel. Ale něco takovýho. Šlo na mysl, že to jde obejít nějaký bose. Tak lezi fakt nahoru. Sem nepůjdu, tam je krysa. Tady je to bezpečnější. Ale kdybych tam šel? Bych tam něco našel? Ah, piraně. Takhle rychle proběhnu. Ono se sem možná muselo. Nějaký velký, že by to byla jenom tak místnost, kam se nemusí. No, uvidím, kam dojdu. A ah, hele, sprcha. Tak druhá sprcha. Sprchuju. Podívám se do chatu, co jste jediný. Na bossy si nechávají ty molotovy. No. No, on to asi nebude granát. To bude molotov. A taky Need for Speedy zahrát. Jo. Need for Speedy. To bych taky mohl. Zvlášť ty, co jsem hrál na PlayStation 1. Budu muset ještě zprovoznit emulátor PlayStation. A tady bude boss. Tady už rozhodně to bude. Já nevím, co s ní. Vypadají ty kostičky, jak on dupe. Já si jenom hvězdici. Budu házet. Asi už mám házet. Aha. Až mi dojdou, už mi došli. Já tomu říkám grana. Co je? Jau. Jau, pěkně. Tady odsaď, když ho hodím. Jo, tohle to tam zapálím. Ne, po něm. Nic mi nedal, tady mi ale odebře někde dveře určitě. Tady nahoře, bo myslím zavřený. Tady už jsem skoro na střeše. Tady bude sranda. Tohle lepka se asi neprobudí, jak to koukám. Aha, kanistr s benzínem. Na co to asi bude? Ha, motorovka. Co to bude? Volej, jo. To je potřebuje. A můžu řezat. Ale teďka se nemůžu chytat za ty rohy a vytahovat nahoru. Tady je benzínu. Palivo, jenom tři čárky. Zřežu, všechno ubírá hned. To je druhá motorovka, kdyby hráli dva hráči. Tak. No a teď můžu nahoru. Teď už by možná mohl být konec. Levu.
Kdybych jel doleva, tak bych asi dojel tam, jak jsem minule byl. Tak teď se tady svedu. Je. Jsem ani nevěděl, že on jezdí takhle. To se ani nerozplácne, on když nemá motorovku, tak se rozplácne. Teď to rozřežu a on docela obejvá ten benzín. Tak chvíli nebudu mít. Já plejtvám. Hele, tamhle je nová zbraň. Obušek. Já se tam teď takhle nechytnu. Musím takhle změnit. Teď se tady chytnu. Tak. Co to? Tak. Ježiš. A tímhle se taky myslím, nemůžu chytat za rohy. Nemůžu. Nemůžu. No. Se bude hodit au. To je fíně, když budu ležet. Vystřel. Au. Sakra. Tak tam nejdu, když on je tam v rohu. Jsem nahoru. Ježiši. A do studi. Tam vemu si do ruky něco, třeba ten obuch. Co tady ho testuju, neúčinej. A je takový... neohrabat. Sice účinej, ale neohrabat. To tam měl proskoumat, tam ještě něco jde možná nahoře. Podívám radši pro jistotu. No, tady bude smrt, akorát tam mám nula. No, nula. Obuch. Obuch, chci. Tady bude pomoc. To vypadá nějak bosácky, tato místnost. Že bych za motorovku. Já mám nula, sakra. Nech mě. No, to je boss, sakra. Tak to jsem mrtvej. Ať dělá, co dělá, tak jsem mrtvej. Já ho chci rozřezat motorovkou. Ani jsem si do něj neškrt. Tak počkej. Kde mám tu motorovku? Kdyby mě sebrali tak. Až se naskytne příležitost, tě rozřežu. No, tyhle kouly ještě jednu. Ještě jednu a teď toho asi necháš. Nenecháš. Já budu řezat. Ty mě obíráš málo. Má někdy životnost. Támhle prostřed. Už jsem ho mohl doříznout. Je, mě došel benzín, já už jsem nemohl řezat. Jsem tady řezal na prázdno. Respektive neřezal. Tak já ho obuším, nebo na něj hodím granát. Má to smysl, když má jednu čárku. Já mám plnou, ne, nebudu pětla granát. Jsem obuchem. Jdi pryč, tak, a pojď sem. A stejně tam vles, tak. Něco se někde odebře. Asi tady za ním. Dobrý. A poletím na ptákovi. Mezihra. Disk 2. Mám to připravený, takže by to mělo fungovat. No to nefunguje. Funguje, dobrý. Mě hrozně rozčiloval to, jak je ten pták velký. Já jsem byl zvyklý vždycky na střílečky, kde je malá raketka. Tady přes půl obrazovky řídím ptáka. Mám držet nestačím si mlčka. Ale mám dost životnosti. Tohle bych asi projíždět hlavou neměl. Pomoc! Jau! Mě to přetáhlo přes palici. Jau. Nahoru ne? Nahoru nejezdit nebudu. Tam je nebezpečný. Tak, tři na jednou, to je asi konec, jo? Na konci bývaly tady ty, jo. Bonus, všechno, něco se minul určitě. Životnost, to bylo docela krátký. Pamatuju si to další teda. Aha, Egypt. Nový prostředí. Toho prvního bose obejít jde. Tak přece, já vím, že jsem něco takovýho tam kdysi dělal. Ten pumpkin boss obejít nejde. Jo, nejde. Tak jde nebo nejde? Tak jak můžeš zahrát pro streety. Rok výroby 2007. O, tak mě na roku výroby nezáleží. Zahraju cokoliv. Ale tady ty hry na Amigu od toho roku 93 přibližně plus minus do nějakého 97 řekněme. To byly prostě ty největší pecky.
Jenže ono mi to sebralo všechny zbraně. Aha, když přejdu do dalšího levelu, tak mi to sebere zbraně. Tak to se mu všechny ty granáty vyházet. A zkusím je tady spodem. Granát si radši brát nebudu. To nedopadlo dobře. Umíje. Jou. Ne, bodáky. Jou. A živnost. Dobrý, žiju. Tady z toho vyleze. Sakra. Potřebuji obuch. Není tady něco? Voda. Co je tohle to? Tak. Támhle životnost. Mezi dvouma mumiema. Jedna, půjdu tady k jedný mumii. Pěstičkama to ne, to musím kopat. To je účinnější. Tohle tam je prázdná mumie. Granátek. No dobře, tak já si to nevemu, ne, nejdu tam. Já chci tady, aha, to teď už tam jdu. Málem do voda. Tak, nebo já to udělám fikaně, sem hodím granát. Pak sem jdu. A oni umřou. A mám plno. Tak je to. Jsem to vymyslel. Já si padám dolů. Vězněná mumie a nic tady. To je podezřelý. Nebude to nějaká tajná chodba. Mám plno, radši si to tady nechám, kdyby náhodou. Co tady je? Tak, tohle už mám. Tak to byly jenom bonusy. Tohle ulička. Musím jinou, už se sem vracet nebudu, tak to seberu. Teď je otázka, jestli jsem to tam prolez všechno. Mám dojem, že jo. Budu tady zpátky. Jau, jau. Dobrý. On to nějak poloreaguje. Asi jsem nějak blokuju klávesy. Já tam nevyskáču. Ty to jde? No, tamhle se něco točí. To se mi vůbec nelíbí. Bude střílet. Ono to samo bouchne a umře. A to je dobrý. Tady se projedu. Had koukal, tak hned dostal po hlavě. Škoda, že tady s tím nemůžu, jako s tím obuchem, s těma nunčakama nemůžu mlátit, když skáču. Zkrát tam si nemůžu. Normálně by mělo stačit jenom takhle držet. A ono stačí jenom držet. No. Léčím ty bouchni. A to vypadá na bose. Mám granát. Musí granát, ten se tady určitě bude hodit. A je, už tam je. Já ho zapálím na dálku. On není blbej. On se nenechal upálit. A hezky mu to ubírá. Škoda, že nemám víc granátu, to bych byl takhle dostal. Zkusím vězdice. Já mám jednu, to je dobrý. Co mám ještě? Už mám jen obuch. Tak teď musím do akce. Jo. Ještě jednu čárku. Kde se něco odebřelo? Tady nahoře? Jo. Tak se asi svezu. Jau. Doplním. Zase se svezu. Ale taková skůzavskovská mise. To není mise, že jo, level. Aha, srandovní had.
Já myslel, že tam bude nastavovat zuby. On jezdí furt sem tam. Nastavuje jenom, když je na konci plošinky. Tak střel, jdu, oko. Jako poškodím, tak ono začne skákat vejš. To mohl teoreticky projít. Asi to budu dělat, když budu mít to. Ale tady bude nastavovat zuby. No. Počkej. Teď nastavoval a nebyl na kraji. Tak. Můžu jít couvat. Tak já ho teďka jenom takhle vytěsím a musím to projít, jestli to jde. Jestli to je jenom lákadlo. Jde to. Dobrý. Ten půjde za mnou, to je jasný. Tak, granátek. Zabiju, potřebuji si doplnit půl čárky. Tak, mám plno. Jsou zase nějaký mumiáci, který vlezu až je přejdu. Jenom životnost. A teď tam nahoru nebo dolů? Granát? Takže nahoru. Když jsou tady dárky, no, to někam vede, tak se ještě podívám nahoru. No, vidíte. S mým skákavým uměním, to nevím, jak to dopadne. No hele, to vypadá jako život. Kolik mám životu? 4, když to seberu. No jo, je to život. Tak jediná cesta vede do. Musel jsem projít. Potřebuji, že dává mi to body. Nedává. To je prostě jenom životnost bez bodů. Jau. Sakra, byl jsem moc blízko. Přejelo mi to nos. Tohle budu muset zabít, protože tamhle nahoru chci. Ale nejdřív se to vemu. Nejdřív tady vyplaším tohle oko. Slunce nebo co to je. Jo, ono je to zazděný. Cože nebouchlo? Ono se uklidnilo. Tak. Zase granát. Teď mě připravujou s těma granátama na něco, co se mi nebude líbit. Tak. Se nám dobrý hlad. Druhej. Vždycky nastaví zuby. Pokládek. Tady se nedá projít. Takže někde byla tajná chodba. Se dalo, myslím, projít. Takhle, ježíš boss. Co dělá? Řekne. Aha. Speciální střelba. Chci granáty na ní hodit. Ne. Hodím takhle. Tak, on půjde sem, spálí se. Tak se mi to líbí. Další. Mohlo stačit? Nemohlo. Teď už ho dodělám. Tak. Tak si tady pozbírám ty životy. Aha, to byly jenom tyhle. Co je tady nahoře? Aha. Se bude hodit. Těch mám už dost. Raz, dva, tři, čtyři. No, že to bylo dost. Teď se to odevřelo, aha. Já už jsem se tam chtěl plazit předtím. No. Sem. To mě klepne. Já utíkám, co můžu, a on stejně vyleze dřív. Sem. Teď, když chci, abys šel, tak nejdeš. Tak. Slunce vybuchující. Ne, jsem si změnil zbraň. Tak. Já tady nějak přehadováno. Tak, tam ty tam nechám. Ježiši.
tady mě asi trochu zobne. Ne, prostě ne to. Stih to. Tamhle bohuch. Ten chci. Musím ho zabít. Já jsem s ním sice nikdy moc nebojoval, protože právě on je blbej na to, že se nedá chytat za ty plošinky teďka. Ale na nějakýho bosse nebo na něco většího je to dobrý. Podezřelý strop, tady to vede nahoru, se tam musím podívat. Na tom je doskočím. Musím zpátky. Teď. No, tady asi nic nebude. Koda. Ne, já si tady plejtvám tohleto. Obuch si vemu. Tak, tebe můžu sejmout. No. Tak. Boss. A sakra. Jemu si granáty. Jeden. Asi mi to pomůže. Ajeje. To jsem udělal blbě. Dělej. Jdi do toho. No, aspoň že ho to jednou spálilo. Dobrý. Takže teď to mám tohle. Přeběhne. Potřebuji, aby běžel doprava. Solím teďka. Došli. Sakra, má ještě hodně. Jsem asi neudělal nejlíp. Já potřebuji pryč. Co s ním? Co mám ještě v obuch? Tak za ním musím běžet. To asi není dobrý nápad, když za ním se to odvírá. No, není to dobrý nápad. Kolik mám životu? 4. Teďka do něj mám mydli. Jsem před ním. Takže tady mám bejt a mydli do něj. Já už ho umydlím. Už má 0. Tak a je to. A další level. Je to jsem z pyramidy pryč. Mezihra. Zkusím pozbírat všechny. Já jsem si pořádně nevšiml, jestli jsem všechny pozbíral. Drží víc střel, nebo respektive víc zásahů. Ne. Já mám taky dost životnosti, takže i kdybych tady hodně poural, tak to měl přežít snad. Bomby na padáčku. Střelit padáček a ta bomba spadne brzy. To je makané. Aha. Skau. Skau. 3 střely to. Vydrží. A to je konec. Teď jsem sebral rozhodně všechny. Mám takový dojem. No to asi nezáleží na tom, kolik jich seberu, nic dalšího nedostanu. Tak podívám se do chatu. Byli tam dohromady... Nezabíjí mě něco? 3 bossy. První už se jde vyhnout, tak jak se ti povedlo. Aha, já jsem se mu vyhnul, ani o tom nevím. Druhý je tam pumpkin. To už musíš likvidovat, aby se dostal dál. Jo. Nějaká džungle. Ježiš. Au, no tak to bylo rychlý. Tak mám do dobrý. Mám nějakou zbraň, všechno mi sebrali. Támhle byla plošinka, no, že tam jdu na tu si chci vyskočit. A já tam nedoskočím. Ne, pryč, trochu, doběhnout, dobrý. Teď už mám trošku zbraň. Tady bych potřeboval ten obuch, protože potřebuji vlátit nahoře a to nejde tady stůl. Nedošáhnu tam aspoň, když odebře. Nedošáhnu. No, zkusím ještě skopnout takhle. Ne, ani ho neskopnu. Tam to musím nechat. Tak, životnost. Dobrý. Au. Samý nástrahy, to bych měl spadnout. Vrází bumerang, ale já ho k tomu nenechám. Ty bodáky nahoře, to mě určitě zabít. To by mě hezky přizadilo, kdybych do toho vlez.
kupovat pomalu. V obou. Tohle je slepý. Já to podezřelý, musím se podívat. Já věděl, že tady něco je. Čím to bylo? Totem jsem tady rozbil a k ničemu to není. Třeba se mi dál něco odebřelo. Jo, tak to tím jsem si asi odebřel cestu. Ne, tady buď sem dají dolů nebo nahoru. Co se to děje? To obraz nějak mění barvu. Možný, co to dá. Tady dolů se to odebřelo. Nesmím nikdy nic nechat. Co to je? Parchantík, jak mi dal zabrat. Jau. Tak to jsem nečekal. Cvaklo mě to tam pěkně. Jak to šázu? Skrz zeď? Nahoru pryč. Pryč. Ne, tak nejsem bezpečný. A to si můžu vybrat zbraň. Hele, benzín. Tady bude motorovka někde. Tudy mám chodit. No já nemůžu. To můžu proskočit trošku. Sakra. Ty čungly mají ale divný ulice. Ne, tady chci ještě se podívat, já nemám. Co je tohle? Já nemám chytání. Au. Sakra, všude jsou tyhle ty pomerančníci. Tady musí být něco dobrýho. Svou životnost a všechno. A motorovku. Ještě jsem tam nešel. Jsi měl víc podem. Tady to vypadá nějaký nebezpečí. Ještě to nikam nevede. Tam je podezřelá kostička. Tady nahoře. Ne. Já se odsaď nedostanu. No, umřu. Tady se nesmělo skákat a tam, tady když jsou bodátky dole, tak se skákat musí a tady když jsou nahoře, tak se nesmí. A tamhle obuch. Mám se jim. Tak. Tohle spodné. Musím změnit, abych se mu teď protáhnout. Mám pocit, že se mi to zpomaluje ta hra buď kvůli tomu, že streamuju a zároveň nahrávám a v 60 fps. Že to nestíhám. To je jeden důvod, který by to mohl být. A druhý důvod, že jsem dlouho zkoušel to UAE rozchodit. Takže jsem ho potom nezrestartoval. Protože ono někdy, když tam člověk nastavuje všelijaký věci, ono se to nějak zabaguje, to potom náročnější. Pobuch to vyřeší. Tady si radši vemu ruce, abych se mohl chytit, když tak. To bude moje smrt. To bude moje smrt. Co to je? Moje podobizna. Nebo to je ten druhý hráč, že hrajeme vedlo sebou. To je příšpený denkez. To není dobrá vizitka. Pobuch se vemu, když už letu tady dolů. Jau. Životnost? Dobrý. Když ten zelený není vidět, abych si zase vedl v ruce, nebo radši tady to na trošku zbraní. Pojď dolů. No jo. A co tohle? To musím jenom jít. No jo. To vypadalo, že to nepůjde. Co to hází sekery? Jsem ještě nikoho nezaříct, tak si to nechám na nějakýho bossa. Na to rovku. Aha, ale bych je přehlíd. Odebři se, tak. Tebe taky sejmu. Ale tady je druhý hráč přišpendlenej. Hořej mu vlasy. Mě z něj udělali pochodeň. Jau, přímo do hlavy. Bude padat. A bodáky.
podívám se na tuhle stranu. To jsou nebezpečí všude. A kdybych tam skočil dolů, tak se sem už asi nedostanu, takže tady určitě něco bude. Spadni. No, to jde dál. A jej. Nějaký velký přeskakování. A dlouhá cesta. Se můžu plazit. Tak, s obuchem se nejde plazit. Jo. Tak kdybych skočil sem dolů, tak to všechno takhle proplazím a mám to bez práce a bez nebezpečí. Tak já to zase vycouvám. Tak to zkusím rozkopnout. Tady dlouho nebyly žádný bonusy v kostičkách. A prdlajs. Bylo nejvíc v tom prvním světě. Tohle bude smrt. Tady se někde mělo spadnout. I když to není vidět. Tam to někam vede. Ježišmarja, to už je on. Motorovku, granát. Motorovku. Co to má? On na mě taky něco zkouší. Již došlo, když už je mrtvý, zabít. Uf. Jsem došel benzín. Na to si vem. Tady nahoře nic není. Tady chytit. Můžu. Já tam chci. To vypadá. Něco bylo. Tak. Zase naživu. Tady mají poštěpy. Tady nemůžu chodit s obuchem, protože tady se musí chytat. A tady je to propadlo. Když skočil rovnou sem, já věděl, že to tam někde je. Jdu radši. Spadí tam, kam nechci. To se mi stejně stane. Tady chodí, je tady asi bezpečno. Voda. Tu se plavou. Je parádní, jak on plave. Ta voda za ním. Zákance. Jedna rána je druhej. Tohle bude určitě slepý, když to vede sem dolů. No jo. Co na dálku nemá? Au. A když skočím do vody, tak mi to sebere v obuch. To. A tady je to trošku takový měšťátko. Benzín můžu řezat. Tady se ještě podívám, co je tady. Nic. Tam nahoře jsem něco zahlít, nějaký poklad, ale k němu se už vracet nebudu. Sakra, zase mi to vzalo ten vůbec. Já si vždycky počítám, že ho mám. Namočím se do vody a budu nemám. Tak, co tady? Takže zajedu dolů. Tady čuchám nějakýho bose už. Tamhle prostředí byl. Ježiš. Musím se někam propat. A teď kam? Zkusím skočit sem dolů. Pod tou hořící lepkou by měla být plošinka vždycky. Tak se nebudu dávat pochodem někam nad vodáky, kam nikdo nemůže dopadit. Na to vědecký. Tak. To nebyl dobrý způsob. Vědecký a to nemůžete. Vědecký to není žádná věda. Logický. Musím dávat bacha, aspoň vím, co je dole. Myslím si, že to dobrý.
zaseknout, no, teď nepotřebuju. Ač si to zase změním tady na nunčaky, ty jsou bezpečnější, jau. A celém tebe musím sejmout takhle ze spoda, tak. Tak já musím doleva někam. Mě to dává granáty, to znamená, musím chci pravou a bosem. Sakra, zase nemám. Tamhle je mě nepřítel, tam bude bezpečno. Ale jsem se chytil ještě nahoře, tak je to dobrý. Ještě tady někde chytím. Umírám. Ne, na to samé místo ne. Ale tam je nějaká místnost vlevo nahoře. Třeba není úplně dobře. Tak musím zabít. Další. On tady vymlátím, on tady bude bezpečný. Takže tudy. Tam se ten chytí. Teď to někam musí být. To ani nějak netrefil, mě tady bude zabíjet. Ještě mám nějakou životnost. Sakra. Není ta cesta, tohle je toto nějaký divný. Juhu. Další hodnost. Dobrý. Dobrý. Ty kostlivci. Granát. No, tam fakt nikam vede. Tak, obuch. Odebří. Ty už musíš. Mám životnosti, mám. Potřebuji se někde doplnit. Jo. Vidím ho nahoře. Sakra, tyhle ty jsou nebezpečný a nenápadný. Pomstit se tak. Tohle mě vždycky jednou klepne. Možná kdybych šel až k němu, tak by mě neklepne. Protože on možná, jestli střílí furt stejně. Vždycky na dálku a pak na blízko. Já jdu až k němu. No, teď by mi to vyšlo, kdybych tam šel hned. Ale on vystřelil třikrát. Když vystřelil dvakrát, tak by mě nezranil vůbec. Jasně. Ale teď jsem mohl pítit, co tam stále jak trouba. Teď něco v kostičkách není. A tohle je ten vystřelovací muž. Tady je zaklapnutý a on vidí. Vylez, tak. Já jsem ho viděl. Viděl jsem se, kdy se aktivuje. Životnost konečně, no, tak je to napadlo. Les, tak. No, to mě nechám, tak. Taky. Životnost. Bota. Poklad ve tvaru boty. Tak, co bude tady? Jedna rána, to musím dvě. Sakra, ty moje přišpendlený mrtvoly tady musím nic nevím. To je nějaký znázornění buse, asi už tady brzo bude. Co to tady? Co to je? Co tady? Obouch. Jo, já do toho mám mlátit. A je. Bude něco zlýho. Musím si připravit taktiku. Granáty ty se hodí vždycky.
potom motorovku tam ještě. A samozřejmě věznice. Granáty. Jsou asi preventivně nějaký hodin, ne? Tady bude určitě moc, já to sem hodím a jdu tam. No jo. Ježiš, já nechci stát v něm. A hezky se tam smažím. Chtěl mlátit, když jsem kleknutej a to nejde, tak se o to snaží. Tak, jestli se teď usmáš. No, jak se mi to líbí. Já můžu. No jo. Klasika. Granát. Pojď si tady. Ne, takhle to by se mohlo dělat. Jednou sem. Už má jednu čárku. Tak já ho dořežu. Došel benzín, sakra, mi dochází benzín. Tak ho umlátím. Hele, já ho odkopávám. Takhle by to bylo možná nejlepší. Takhle. Odstrkával. A konec. Takže do dalšího světa. Já to minul, pokud dětkovi tady vdělu, to je spíš jenom hlava. Já proletím? Ne. Sakra. No tak to. Tak to není dobrá taktika. Teď je konec. Závěrečný bonus, vždycky pár těch penízků najednou. Tak. Byly tam dohromady tři bossy. Prvnímu se jde vyhnout, jak se ti povedlo. Jo, to všem čet. To je zajímavý, že ten boss šel obejít, protože to se jen tak nevidí, že jo, ve hrách, že by šel nějaký boss obejít. Většinou, když se nezabije, tak se nikam dál nepohne. Granát, to jsem je v Japonsku, co? Tak mám životu dva, tak ani kdybych to chtěl dohrát, tak to asi umřu. Sakra, jsou nějaký zlý, já už mám jednu čárku. Nechal jsem tam někde na ty vůše. Tak jsem si zpátky přišel pro smrt. Tady nahoru, že bych se podíval. Takže já tam nevlezu. Tudy tam byl. Tam určitě je vůše. No jo, nunčaky. Je to jasný. Tady mě to bylo divný, že bych měl bojovat holejma rukama proti těm netopírům, nebo co to je. Oni hází bomby. To píří bombama. Jsem někde si pamatuju, že ve vodě. V vodě jsem bojoval s rybama, který mě kousali. To asi ještě přijde. Tady druhý míčaky, já už nepotřebuji. Čtou suchou nohou. Jau. Dále tady se bombu. Vedle. Co ty děláš, ty? Ninjo. Tam je život nahoře, nechci. Jau. Neubírá ty bomby. Jo, tak to bude asi tady, ten boj s tou rybou. Protože já mu
Tohle už je horší. Nějaká větší ryba? Já potřebuji pro ten život. Jde život na všechno. Ježiš, jak se tam dostanu. Vypraštím do hlavy, když budu skákat. Pořádně rozběhnu. No a pak taky vyskočit by to chtělo, ale... Ne, to bude. Když to tam je, tak to bude. Já jsem moc pozadu, ryba v kopce. Tak teď. To tady budu tak dlouho zkoušet, až tady na tom umřu úplně. Dobrý. On je z druhé strany. Jak ho pro boha seberu? Tak to mě teda dobře vypeklo. Takový lákadlo, ale to určitě jde sebrat. Už jsem to tam nedával jenom tak, abych se tam dostával a pak zjistil, že to zase můžu sebrat. To chcete pryč? Pryč. Tam jde ryba. Dejte mi tohle něco. Tak ty malý ryby. Jenom co jsem o nich mluvil, už jsou tady všude. Jeli tady na jinou stranu a tohle je zlá. Pryč, dobrý. Jsem bezpečí. Že ono to nikam nevede, já nejsem v bezpečí. Je tamhle nahoře, já myslím, že je to zeď. Už jsem myslel, že půjdu tam zpátky. Uf, konečně jsem z toho podzemí pryč. Tamhle vypadá, že je to něco zlýho. Už se to nevrátí. Jam, dobrý, žiju. To je další životnost. Jo! Sakra. Už nemusím vědět. Ale tohle naláká. Jau, tohle mě to lízlo. Ty, tak. Ježiši Maria. Oni to naschvál dají, tu životnost. Přímo po to, aby mě to zabil. Tentokrát se ale už... Já to vím. To neposílají. Až když to seberu, tak to na mě vyletí. No to je zákeřný. Co se tohle? Tam nejdu. Ninja s bombama. To. Tebe zabiju. Tak. Nějaký věznice mám. Furt mám takovou tendenci, že když chci střílet na někoho níž, takže si se skrčím a pak chci vystřelit. Jenže když vystřelím, tak si měním akorát ty zbraně. Kolik do něj mám návrhu? Střel? Musím ručně, no. Granát na něj plýtlat nebudu. Stáň. Vypadá bosácky. Jsi boss. Jsi se posunul obraz. Musím koukat i nad obraz nahoru. Všude, kde je životnost, tam se musím bát, že na mě něco spadne. Pojď ke mně, já tě můžu zmasit, pane. Co to je? Na moje nunčaky hrabe. Taký ninja. Tak to moc brzo. Zase mě to zprasilo, že ten vrchní je posunutý o kostku blíž. Čekal, že budou nastupovat, tohle už známe, to budu sbírat. To blíž. Mě to nenachytá. Jo. Pojď ke mně, já tam nechci. Já tam budu muset. No, řešil. Sakra. To je nebezpečný tady. Co je to tohle? Vylez. Já jsem tě viděl. Jo, ty vylezeš jenom, když já vylezu. Ale asi když jsem jenom dál. Yeah.
chtěl sebrat, ale pak jsem se začal bát, že se něco spadne na hlavu. Tak jsem si to nesebral. Tak to jsem mohl. A tak už snad nebudou ty pasti. Ještě sebrat nějaký dárky. Jau! Vidíte se do hlavy, ten dárek. Pěkně! Co to tady střílí? Bojím všeho. Bojím se brát životnost. A je, už je to tady zase. To nenechám. Tak, ještě podívám se nahoru. Aha, bednička. Životnost, prosím. Ne, jenom poklady. Nahoře je životnost. Mám dost, to přežiju. Tebe zabiju? Tak. Tak teď můžu jít nahoru nebo dolů. Jsem na to radši. Vidí bombu na hlavu. A mě to nevadí, protože tady mám životnost. Bych potřeboval bombu, je just tady furt chytám, aby vlastně mě nevyužil. Já věděl, že podezřela, byl za ní schovaný nějaký ninja. Ale životnost, to by se mi docela hodilo. Tohle moje tamhle život. To bude z nějaký lákadlo. Tam musím spadnout hore určitě a pak prolít sem a jít znovu. Zase mi ubral. Teď skočím pro ten život a půjdu zase těma dveřma. Takže tam zase nebudou vylézt. Tak, mám dva životy, hurá. Ježíš, oni budou vylézt. To jsem přesně čekal, že oni mě tady umlátí. Tak musím dělat nějakou jinou taktiku, teda můžu takhle dělat. Uteču. No takhle to musím. Tam nedošel. No, ono to bude ještě jeden. To už utíkám předem. Mám utíkat až teď. Jsem ve klidu. Tamhle je života. Bomba!
tady je to obědem. Jsem myslel, že tady pokoj a pečlivě dokonce. A ještě. Tohle nebylo obědem. No, konec. Hurá. Kolik mám života? Půlku. Co je tohle? Tohle vypadá zle. Takže do nějakého zvonu se tady, jo, kopalo. Možná to vyvolá. Se. Co se děje? Možná bude do tady tu zeď. Ježiši, teprve teď, boss. Sakra, nejsem připraven. Nic nedělá. Tak ho tam trošku podpálím. To bylo zajímavé. Nebyla to chyba, že se nechal takhle zabít jedním granátem. Když se ani nehnul. Ostatní se vždycky vyplašil. Ostatní jeden, který jsem to pálil. Nahoru nejdu. Teď si pamatuju, že to bylo nějaký těžší. Tady umřu, mám nahoru. Ale nahoře život, musím nahoru. Schválně potom ještě bych mohl zkusit bez toho nahrávání na disk toho videa. Strašně zpomalovat. No. Ale teď je důležitý, že mám jenom dva životy. Jdu si pro nějaký bonus, to je nějaká podezřelá místnost. Čau. Ale aspoň, že tenhle ninja mě nezabíjí, když ve mně stojí. Jo, tady v té místnosti, kde jsou životnosti. Kde jsou tady tyhle ty kukovačí zdí. Jau. No tak to bude ještě horší, než jsem se vlézl a to se neměl jíst. Ale někam to vede. Ale já jsem se musel. Zbíráme. Jo. Hvězdící armáti. Nikam nevidí. To je škoda. Vidím takhle ručně, no. Ježiš. To jsou hrozný nepřátelé, tohle. Les. Nese bombu, nese. Vždyť si vemu život, jestli ho dáme život. Nahoře. Kudy se tam musím dostat? Nahoru a doleva. Ale já mám dojem, že jsem mu sestřelil tu bombu. A život, třetí život, hurá, už se z toho dostává. A já se můžu plazit. Takhle, a můžu couvat. A někdy se otočím. Zabijají, když se skrčí. A přízemní střela. Ty zbytečně skrčují. No, takže už mám zase jenom dva životy. To je. Sice plnou životnost. Jak se mi to tady nelíbí. Tohle je životnost, takže tam nemusím teďka. Až mě tady přizabijou, tak se tam můžu vrátit. Je to za gong. Můžu zazvonit, nemůžu. Čau.
To já radši půjdu tam dolů, sem nechci. Tam. Ne. Spíše jenom teď. Tamhle na mě vystartuje ten netopír. A tohle bude boss. Ajeje. Mám granát, jeden. Když ho tam hodím a tenhle se určitě neupálí a půjde po mně. Nejde dolů, půjdu. Tak, mi to líbí. Dvohně hezky, tak. To je nesmrt. Vůbec nevím, jak to má vyhnout. Když mě přejede. Nesmrtelnej, tak jsem. Ještě doklepu. Se na to hrubou silou. Tohle. A musím to zvětšit. Ještě. Nějaká poušť nebo co? A zase ty tvrdý. Je, to jsou tvrděsové. Už nám mohl oběd hore. Ale za body mám taky životy, ne? Sakra, jednou se mi umlou. Kdybych měl hodně životnosti na konci, třeba za 30 tisíc vlastně vydělám tady, že bych měl třeba život další. Když jdu dolů nebo ze zhora začnu vypadat bomby, nezačnu to všechno. Tak. Ne, ono mi to nevyšlo. Ale jo? Tohle mi plní životy a jak máme to doplnit? A už mám 3. Dobrý. Další svět. Metro. Vlak nebo co to je? Posunče. Já nebo bušit dostanu na začátek. To byla sušenka. Ale ty jsi člověk dvakrát větší než já. To nebo bušit. Bušit je to. Pistoli dokonce. Jak se proti tomu mám bránit? Já stejně vím, co se brání. To jsem si nechtěl vzít. Jenom kryl, který ho střelil. Ha! Teď jsem to minul. Je bomba. Co to je? Tady je tohle bomba. Já nebo co to je? Jak to, že mě to zabilo? Co to přeskočilo? Musíme se zničit. Co viděl benzín? Kanistr? Dobře. Já to zničím. Budu ničit. Lidou rozbít. Musí se mi to povíc. Tak, to je další bomba. Ježiš, pistole, ne, blíž musím. To je dlouhý metro. Exit. Ale to byl rychlej level. Tak, co tady máme? Tvrdochy. Hlavně potřebuju nejvíc životnosti. Abych dostal co nejvíc životu na konci. Ne. Mohu se střelčit, nevím, jsou na jednu ránu. Ježiš, a to jsem si vybral na toho druhýho. Dřív.
2 životy mám. Tohle mi dává jenom body. Tohle mi dává životnost. 3 životy. Už na ten další nevíde. Vyjde. Vyšlo. Ale on mi to nabývá furt. Ty kazy mě děsej. Není tohle náhodou poslední level. Kovušek. Granát. Pistole, to je nespravedlivý, ale tohle to. Ne. Přeším později, že stojím na bombě. Ne, dej sem to rádio. Ne, tě asi to vemo. Navádečka dokonce. Dobře. Zapomněl hvězdici. To mám jí natáh stejně. Mám zase málo. 3 čárky života. Burger. Ten nějak vysoko, na to nedošáhnu. Zase tenhle, to už známe. Za kolistu. Podvod. Nic střelných, jenom teda ty hvězdice, ale s tím bych tady moc prostě nevyskakoval. Blízko. No. Podvodník mě zabije. Tady je spousta zbraní na zdi. Já si nějakou vzal. To ne. Bazuky dokonce. Tady ho testovali na nějakým živým člověku. No to někam vede, já myslel, že je to jenom nějaký bonus. Ten má zbraň, to musím zabít okamžitě. Ale ten po mně začne pálit. Do hlavy jsem dostal, ale vydělal jsem na to. Život! Myslím, že to je život, no. Dobrý. Sakra, potřebuji ruce. Mám nunčaky, já nemám nunčaky. Já musím jenom ruční takhle. Obušek. Ne. Tak znova. Sem. Obušek. Tak. Je po něm. A tam to někam vedlo doleva. Já furt chci jít tou cestou, která nikam nevede. Ale zdá se mi, že chodím furt dál. No jo. Musím jít podívat. To mám granátů, že nevím, co s tím mám. Plno hvězdic. No, je tady granát. Aspoň něco. Tak
schopnost svému tady, ale to nemusím. To mám. Trefil trošku. Tady chodit s tím obuškem, to je taky. A potřebuji nunčaky. Potřebuji všude chytat. Nejde. To je jednokolka, že tohle je zeď, tak to tam neprojdu. Nevidím kam padám. To je tak zákeřný. Jako některý kabel. Ale kanistr. To znamená, že tady bude motorovka někde. Ale minule jsem myslím taky sebral kanistr a našel jsem prdlajs. To bylo ještě v tom metru. Přihazovat ty zbraně. No nevadí. Tak. Pár bonusů. Tak sejmu. Konce mě ani netrefila. Hele, střelec. Tak teďka si musím zase zbavit toho bobušku. Spadne dolů, zatím už nejde. Nádu, ani o tom nevím. Když kouznu. Co tady s tím? Jo, naštěstí to deaktivovat takhle na dálku. Tohle bych měl jít nahoru. Hele, život. 5 životů. No, tak už jsem zase na životu. Počkal. To zabil ze zdola. Životnost. Musím si vykřesat další životnosti. 5 životů, to už je důle. Tohle bude boss. Granáty připravit. Aha, on je nahoře. To mi nepomůžu. Jau. Proto je tady tenhle ten sud, abych... Skákal, zabíl ho, sakra. Jau. Měl být těžký, jenom musím vždycky zdrhnout. Skoro tuhej. Jedna čárka, nula a je tuhej. Schody mi tady vykouzlil. To byl jenom polobos. Já jsem chtěl jít po té traverze, ono to nejde. To znamená, že tady můžu spadnout dolů. Můžu. Aha, tady prolezu. Teďka si použiju granát na normálního člověka. A sem. Tak to jsem moc... Ne, to nemůžu moc střílit, sakra. Já potřebuju hodit granát na něj. Dobrý. Ježišmarja, to je za ním. Tak jinak. Nevím, proč to dělám takhle složitě, když ho stačilo mají znovu. Tam jsem viděl nalevo u záchodu. Nějakou bedínku. Tady život, ale ten má ty naváděčky, ne? To má. Není, to je střílí normálně. Co ještě životnost? No, potřebuju, ale... Co to je? Možná to byla naváděčka. Letěla nějak moc daleko. Zase tenhle
zase půlku, asi musím zabít kluku. Tohle je druhá životnost, takže to bude zase dobrý. Jo, mám skoro plno. Hele, rádio, dio sem. Ty proti mě, já tady mám obušek, to je spravedlnost. Ale nemůžu sem. Můžu. Aha. Život, no paráda. Vyplatí se hledat skrytý cesty. Ale no, to je věc. Rádio, to bude třetí. Šťucha se jmenu. Zad, chodech něco lejde. Teo, tady ta hodna. Zazděná kostra ve zdi tam byla. Zvukový granát. Holé ruce. Ruček. Tohle lepší, tohle moc ani nebrání. Tady je zapytel. Ten součást pozadí, já si myslím, že to z něj vypadlo. No tady už budu muset jít. Ruček. Nechat na pokoji trochu, protože tady se musí hodně chytat. Bude to dopadávat takhle, jak to teďka dopadá. Si u konce, je to drsný level, akorát zbytek zkouknu a ze záznam, ale mulťák si dáme, když se sejde. Je vidět, že si pamatuješ levely dobře. A to je půlka úspěchu. No já nevím, jestli se je pamatuju, já jdu jenom tam, kam mě to přijde jít jako lepší. No, to bych se udělal. Takže já musím teď potravovat. Co to? Bomba? Jsem ji vůbec neviděl. Vylezu. Další, čtvrtý rádio. Ale když si jdu tady toho. Silný životnost. Si otevřu bazar s rádiama. Tak se budu muset někam chytit. Tam, a nebo tady dolů a pak tam. Kdo jí? Už je to tady zase. Au, stejně mě to dostihlo. Jedna rána a je po něm. Aspoň něco. Tady dolů nepůjdu pro tu věc. Ale motorovka. Tu teď nechci, ale může se hodit. No, co s tím? Granát. Dobrý. Co tam je s tou bombou? Tak, takhle. Vyšlo, ale dobrý. Tady byly nějaký bonusy. Dva životy tam. To chci. Kolik mám? Čtyři. Ne. Jdu.
Legenda rána je po něm. Dobrý. Tamhle nahoru nevyskočím, to musím vylíst někam po levý straně a pak tam spadnu. A tohle bych asi taky měl i granát, ale... Když se netrefil. No, to snad kam nevím. Tady jsem vždycky lez dlouho nahoru. A pak jsem spadl dolů. To se určitě stane i tady. Vypadá, že nic nedělá. Jako bych o tom nemluvil. Já teď nepotřebuji úplně dolů. Jo, už vím, kde jsem. Ach jo. Kdybych byl pověrčivý, tak bych řekl, že jsem to zakřikl. Bojím se skočit. Mám tři čárky. Doufám, že když mě tady zabije něco úplně nesmyslného. Že se neobjevím až někde dole. To snad ne. Ne, nebudu se zkoušet tohle vzít. Jdu dobře. Tam to nešlo, mám takový den. Došáhnu. Nevím, co je za boss. Měl by nějaký ten závěrečný. Snad. Takže já to nakonec možná i dohraju. No, takže už mám jenom dvě čárky. Ten něco zabije, já se objevím úplně dole. Úplně to vidím. No, zabije tady ten. Já na něj hodím hvězdici. Strčím mu do ruky hvězdice. Kdyby náhodou byl potřeba. Já za ním nejdu dolů. Zvednu a rozbiju. No tady právě sbírat ty věci, co z toho vyletějí, až když si dosednou na zem. Když jsou v letu, tak nejdu. Proto mi popadali na zem. A teď věci se můžu. Teď už je zase na můžu. Au. Ne, až jdu. No, dobrý. Mysleli na to, aby se člověk nezbláznil. Zkudu se chytit. Můžu. Mám dost těch hvězdic, takže můžu plejtvat. Budu chybět na bose určitě. A nebo třeba vůbec se to s nima nedělá. Boss. Já nevím. Tak jsem ho zabil motorovku aspoň. Hledal jsem obušek, nemohl jsem ho najít. Ježišmarja. Bych to udělal takhle a takhle. Jo, dobrý. Tam ho zvrčnu. No, nestačí jednou říznout, on by měl výdrž. Ale nějaká anténa. To už bude moc určitě. Mám jít dolů. Já nechci. Tenhle ten nestojí na zemi. Ten lítá. Na tom radši. Ale třeba tam budu muset, jo. Ježišmarja! Boss. Pojeň. To jsem ho dal. Teď, dobrý, trochu to pálí. Ne, pryč. Co mám dělat? Potropka. Au. Dva životy, já ho nezabiju. Já můžu za ním. Rád. Vždy. Pálit. Potropka. Tak tam benzín. Tak tohle. Vyhodou má životnosti. To nedám, to je jasný. Až umřu a znovu se narodím, ještě mám dva životy, to bych dál.
o jedna čárka má. Má jednu čárku a teď umře. To nebyl závěrečný boss. To byl nějaký meziboss jenom. Ne, dobrý. Ještě mě tady zabiju ty. Kámoš, kámošku. Jsem to dohrál. Zer disk 1. Dal jsem tam disk 1. Už tam je. Teď bude nějaká filmová sekvence. ZX2. No to vždycky chvíli trvá, než ta Amiga pochopí, že už tam disk 2 je. Už jsem vyčistil město od zloduchů. No, tak ani jsem si nemyslel, že to dohraju. Myslel, že umřu někde v půlce. No, to není tak těžký, ale když si člověk doplňuje ty životy, jak má, tak to jde. Pro dva je to samozřejmě zábavnější. To je účes, krabice na hlavě. Takhle vypadalo závěrečný demo v roce 93, myslím. Závěrečná scéna, video. Co bych mohl o té hře říct? Jenom samý dobrý věci. Grafika parádní, na tu dobu, prostě v té době od toho 93. přibližně ty hry byly prostě nejvymakanější. Předtím třeba byly taky dobrý hry, ale vždycky tam bylo něco, nebo ne, vždycky nemusíte, jo, ale většinou bylo vidět, že ta grafika prostě není úplně ono, nebo že má málo barev, nebo animace, nebo zvuky, nebo něco, nebo hratelnost a tak. To nebylo úplně dotažený, ale tady ty úplně, tohle je jedna z těch nejdotaženějších her. Já se nevím, co bych tomu měl vytknout asi. Ale nic. Grafika parádní, hratelnost super, různý posádci, mezihra mezi tím. Muzika, prostě boží muzika. Pro dva, tak je to o to lepší, že každý chce jít někam jinam, chce dělat něco jiného. A o to je to i těžší, že jo. Ale zase na druhou stranu jsou dva proti jednomu bossovi a tak, takže to je v tomhle směru zase jednodušší. A hlavně ve dvou, jak se tam ve druhém světě jezdilo, v tom Egyptě, po těch šikmých plošinách, tak tam vždycky se to hraje ve dvou, každý jede jinam. Domluvit, tak prostě je to sranda. No, takže tohle jsem dohrál. No to není nějak přehnaně těžký. Dá se to, když naposled jsem to hrál, já nevím kdy. Už je hodně let. A právě vím, že mě to překvapilo taky, když jsem to naposledy hrál na Amize, a pak po čase jsem si to zahrál v emulátoru normálně bez nesmrtelnosti, že jsem to taky dohrál. A i když tady jsem měl chvíli na málo, že jsem měl jeden život, to už jsem myslel, že bude po mně, a pak jsem to zase nazbíral. To ještě kdybych znal ty různý chodbičky, kde se ty životy dají ještě nabrat daleko víc. To úplně v pohodě, ale to nevím, to neznám. Hrál na Amize, tak jsem tomu říkal, že se to nemenuje Jojo, ale že se to jmenuje Jojo. Akorát pak mi začalo vrtat hlavou, že kdyby se to jmenovalo Jojo,
proč by to mělo na začátku každého toho slova názvu jiný písmeno? Jo? Protože je tam J a Y. A tímhle, co to chtělo jedničku? Tímhle způsobem jsem přišel na to, že to bude znít asi ten název trošku jinak. Jako tehdy jsme nevěděli, jak se ty názvy čtou, to četli tak, jak je to napsaný, nebo jak nás napadlo, že by se to mohlo číst, a většinou to bylo blbě. Ale já to vůbec nezáleží, že? Hlavně, že jsme pařili jak blázni. No, takže tohle byla hra z Amigy s perfektní hudbou, perfektní grafikou, perfektní hra. Doporučuju zahrát. Ideálně ve dvou. Já to takhle zastavím, abych mohl zastavit nahrávání. A příště nevím, co budu hrát, to znamená zítra. Možná bych mohl hrát zase něco z Amigy. A nebo něco úplně jiného. To ještě uvidím. Jenže já se tady zase budu prát s tím nahráváním, s kamerou. A teď už to mám trochu vyladěný. Jo. Nevím. Uvidím. Takže čau.